Tak, vítejte zpět. Chvilku nám to trvalo, ale vypadá to, že všichni hráči jsou hurá ready. A my můžeme tady se vrhnout na další zápas. Už nám toho dnes moc nezbývá, neboť nám už zbývají tři poslední zápasy. To není tvůj telefon, to je něco jiného. Každopádně teďka je duel, na který já jsem se asi těšil nejvíc, protože asi společně očekával, že Inside Games se potká s Exodusem v tom souboji o to první místo ve skupině B, a to jsou dva celky, které jsou skillově hodně blízko. A jestli nějaký zápas bych dneska všem fanouškům doporučil, tak je to určitě Titan sledovat, protože to by mohlo být zajímavý souboj i díky těm hostům, kteří se nám dneska ukážou. Se podíváme, v tom minulém duelu Sheriff měl výborný výkon v tom zápase předtím Russo. Také zahrál excelentně za Inside Games na midlane s tou Orianou. Takže to jsou asi z těch hostů ta dvojice, která se zatím předvedla nejlépe. Samajker měl špatný zápas, ale dá se úplně říct, že by asi on byl ten tahoun Exodusu v tom předchozím zápase, a Tarke nám to spíš trošku intil, nechal se odchytávat. Asi neuvidíme v tomhle zápase Brenda. Doufám, že neuvidíme v zápase Brenda. Mohli tvrdit docela s naprosto předností. Pojďme tedy na to. Finále winner bracketu skupiny B mezi týmy Inside Games a Extatus IG. Budou na straně modré Extatus, na straně červené Necro Martin. Volí Galia na first pick, takže Shiagi nebude mít tohoto hrdinu. Otázka zní, ale kde Inside Games budou hrát tohoto hrdinu? Flex pickem totiž samozřejmě je tedy Galio. Extatus volí Karmu na první rotaci v momentě, kdy byla zabanovaná Lulu. A vypadá to, že Semajk přemýšlí o Ivernovi, což by byla opět hyperkompozice. Okolo. Cítím tady nějakého Kog'Maw? Já bych možná cítil klidněji Twitche. Já si myslím, že Sheriff, pokud možno, tak by preferoval Twitche i díky tomu, že by sám jakoby mohl vyžat toho steltu ve chvíli, kdyby nějaký kill navíc a prostě odchytal solo soupeřící hráče. Jinak co se týče toho flexpiku, já úplně nevidím Rusa, jak hraje Galia na midlane. Jako upřímně třeba nevím, jestli to hrál solo queue, ale úplně mi to k Rusovi nesedí k tomu jeho herního stylu. Každopádně IG se bojí, že by to byla kompozice postavená okolo Caitlyn, takže ta půjde teďka do jejich rukou. No, teď je otázka, jestli k tomu přijde i nějaký preferovaný support, protože Lulu je zabanovaná, Karma je pryč. A nebo samozřejmě teoreticky to může být i jungler pro Semajka. Takže těch už je několik zabanovaných, jeden piknutý. No, je vidět, že Semajk. Respektive, kecám Semek, Semek je na druhé straně. Savior. No, já jsem jako trochu koukal, že jako, kam pak nám já jsem zkoušel, jestli dáváš pozor. Gragas nakonec volný od Inside Games, takže ještě to IG nechtějí úplně odhalovat ty své karty. No a teď je otázka samozřejmě, jakého Marksmana Sheriff bude chtít hrát. To taktéž ještě úplně nevíme, neboť byl zvolený Cannon na top lane pro Morchete. Což je velice zajímavý a dominantní hrdina, pokud Cannon, by byl ten Galio na topu. Cannon nenutně musí jít na top lane. Já si třeba dokážu představit jakoby Cannona v té protekcí kompozici. Prostě, že Cannon by byl to relativně hypercarry. Prostě ty stuny by se tam hodily a minimálně v midgame to bylo ohromně silný. Jasně, v late gameu by určitě Twitch nebo Kog'Maw byl silnější, ale jakoby midgame Cannon prostě s Karmou a s Ivernem ještě s pomocí těch stunů a svojí ultimátky, se ten protekci se na to Cannona nedostaneš. On zaprne ultimate, když na něj skočíte, dostaneš stun. Něco jako Gragas a podobně. Samozřejmě ten, ta engage potenciál tam pod Inside Games je momentálně. Takže já si myslím, že Sheriff by pro sebe chtěl získat nějakého Marksmana s nějakým escapem, ale to je hrozně složitý, protože ta Caitlyn už tam není. Kog'Maw, Twitch, to jsou prostě imobilní carry, obě. Že otázka, kam bude Inside Games směřovat v tento moment. Já jsem třeba přesvědčený, že Cannon bude na top lane. Já právě si pevně přesvědčen, že Cannon bude. Já ne úplně, protože jakýho jiného Marksman bys tam chtěl zít? Ten Cannon má aspoň nějaký status? Ano. Kog'Maw? Maybe? Když jo, ale proti Gragasovi na kraji s Galiem, jako to je prostě rektando. No to právě, že já myslím, že Russo by chtěl něco jako Orianu. Což si myslím, že by teďka podle mě Exodus měl získat pro sebe tu Orianu, jinak Russo bude blindpackovat. A je tam ten Kog'Maw. Já nevidím důvod, proč by tam neměl přijít Kog, když máš Iverna a Karmu. Já fakt nevím, proč by tam neměl být ten Kog, když to tak fungovalo, jak to jsou ještě v minulém zápase. A jo, jako Sheriff hrál toho Kog'Maw výborně. No, teď samozřejmě šance pro Inside Games zvolit tedy Zero a nebo nějaký ten engage.
ta druhá možnost je ta, kterou se vydávají Inside Games. Jdou tedy pro Barda, kterého si sebere Tarky. Teď budeme mít Caitlyn Bard kombinaci. Teď je ale otázka, kam tedy půjdou Galio a Gragas tyto flexpiky. Jak to tady Inside Games poskládají? Boť samozřejmě víme, že Galio může být top lane mid lane pick, Gragas může být top lane jungle pick. Hodně neznámého tady nám odhalí až tento poslední pick a Necromartinova Kayle byla právě teď zvolena jako jeho volbou na top lane. Protekící tedy to hrdina do matchupu proti Kennenovi. Já chápu, proč by měl být zvolen tento hrdina, zase ten stunlock je tak velký, že přeci jen to nebude vůbec lehké pro Kayle na top lane. Já se zarej, jestli kombinaci Ivern Kennen. Necromartin si postaví Merkurky a nebo je vynechá a pak postaví QSS, každopádně bude potřebovat něco, aby redukoval ty stuny. Protože nejhorší u Kayle je to, když dostaneš prostě nějaký odchyt, nějaký jedno CC, v tom dostaneš výmaz, než chceš použít ultimátku. A to se mu klidně může stát právě proti tomu Kennenovi, jak jsi říkal. Pak samozřejmě je tam i Ivern se svojí Dizzy, to je ještě knockup k tomu, který ani nezredukuješ, takže Kayle je výborné jakoby carry do late gameu, ale to si counteruje prostě crowd control. Prostě jeden stun jim může úplně překazit den. Samozřejmě víme, že Necromartin v minulosti hodně rád hrával tady toho hrdinu. Je to takový ten jeho pocket pick, prostě když Necromartin zná ty určité matchupy, v kterých Kayle je dobrá. A v těch se nebojí, easy, takže já si myslím, že on ten matchup zná mnohem lépe než na druhé straně Morče. Pochybuji, že Morče jde hrát Kennena proti Kayle, protože prostě Kayle nikdo nehraje. To hraje jenom Necromartin, to je takový ten, jakože sem tam někdo hraje prostě jeden pick a nikdo jiný, tak to je přesně pro Necromartina Kayle, kterou jsem na české scéně, jako, nebo na československé scéně, žádný jiný hráč nehraje. Vidíme, jak to půjde. Samozřejmě my budeme mít teď rychlý remake z důvodu toho, že se Mike neměl nastavené své runy. Oba dva, tady je vidět ten rozdíl mezi offline a online akcí, že prostě na online no, si každý veme prostě hrdina a řekne si, že já to nastompuju, přejedu toho nuba proti sobě. Teď oba dva celky s výrazně late game orientovanou kompozicí. Se koukeme na obě dvě strany, jsou tam skillující kirička. Taliach byla poslední volba pro Extatus a tudíž tedy nějaká ta globální presence by tam byla pro tým na červené straně. Samozřejmě mně třeba osobně se líbí trochu více pick Extatusu než týmu Inside Games. Je to hlavně z toho důvodu, že už jsem mohl vidět ten Kog'Maw versus Caitlyn matchup a vlastně až na Gragase nemá tým Inside Games garantovanou možnost, jak se dostat na Koga, samozřejmě tedy kromě Barda. Může přijít a ten perfect ten setup, ale právě proto tam jsou Ivern, proto tam je Karma, aby přišly ty štíty. A bude to hodně záležet právě na těchto dvou hráčích. Ono ve chvíli, kdy by Tarky trefil tu ten perfect a trefil Kog'Mawa, tak je podle mě úplně jedno, kolik ten dostane štítů, protože vlastně on trefí Temper Fate a Gragas jakoby naběhne dopředu, na něj Galio použije ultimátku, takže ve chvíli, kdy z Temper Fate se dostane Kog'Maw, tak dostane nokop od Galia, protože ten kruh je tak velký, že i kdyby flashnou do boku, tak mu nebude stačit range. A v tu chvíli tam rozseční naskáču a byli by schopni šerifa usmrtit. A hodně podle mě bude záležet na tom, Tarky si jakoby naložil na své záda hodně zodpovědnosti, protože Bart není úplně klasický hrdina, jako je třeba Karma na druhé straně pro Camillu, se prostě úplně easy hrdina, prostě není na tom moc co zkazit, jo. Dáváš prostě kvěčka na lince a pak dáváš štíty jakoby v teamfightech, dáváš ten speed, prostě fakt se to hodí, není to těžký na zahrání, na druhé straně prostě Tarky šel úplně do druhého extrému. Bart je extrémně těžký na zahrání a někdy i ta ultimátka může dost poškodit tvůj tým a nemu prospět. A bude i důležité, aby IG měli dobrou komunikaci v tom, kdy zaultí s Bardem, aby jakoby si nepřerušil třeba nějaké kombinace, nějaké odchyty a podobně. Ale zároveň pokud se Tarky mu ten zápas bude dařit a bude prostě nacházet dobré temper fate, tak může toho Kog'Mawa úplně vynulovat. Mm-hmm. A ono třeba nenutně musí zaultit Kog'Mawa. On jakoby může prostě dát temper fate jenom třeba, aby vyzounil Iverna nebo vyzounil Morčeho. On prostě někoho dostal z fightu, přijde nějaký jakoby stun lock na šerifa, prostě nějaký crowd control a ještě tam jako Savior může naflashovat. Může tam naflashovat Russo prostě s tamtem něco, jo. Já jsem zvědavý, jestli šerif podle mě by měl poslat třeba QSS jako druhý nebo třetí item jako hodně brzo. Já to vím, že postaví dva itemy a QSS. Jestli třeba se nestane to, což by se mohlo stát, že by si šerif vzal cleanse, jestli to někdy zkoušel a Camillus pro ně veme heal. Už, že zase tam jakoby exhaust podle mě nebude tak důležitý. To je až moc advanced strategie, tohle z toho. Ale jako některý, samozřejmě některý hráči jako už to taky občas hrajou, když je tam toho crowd controlu fakt hodně. No každopádně bude prostě potřeba pro Exatus jednoznačně protekit šerifa na tom Kog'Mawovi. Prostě celá tým kompozice postavená na tom.
Jsem zvědavý, jak bude na tom určitě s tím Kennenem proti Kejle. To je asi velký otazník v tom zápase. No, hrozně důležité držet ten timer na summonerech. Gragase hlavně. A samozřejmě dávat tedy pozor na, jak jsi říkal, na svého Koga. To bude hlavně práce Kamília a Semajka. Co se early game týče, tak asi očekáváme prezence Semajka na top lane pro Kennena. To je taktéž jedna věc, která může ovlivnit hodně tento zápas, ten duel mezi Necromartinem a Morchetem. No a víme, že Necromartin nezahrál vůbec dobře v tom zápase proti Play with Soul. Takže uvidíme, Morchet se může třeba, my mluvíme o tom, že je potřeba dál pozor na Koga, třeba Morchet bude ten, kdo to tady bude kiričkovat z jakési pseudo marksman pozice. Jak říkám, pro mě ten matchup na to jednoznačně otazník, já fakt jako nevím, jak vypadá kill Kennen matchup, v životě jsem neviděl žádný pro tým to hrát. A já si myslím, že to neví ani úplně Morchet. A to asi jediný, kdo ten matchup zná, je Necromartin, prostě z tady těch hráčů. Takže Necro si piknu Kaylu do Kennena, takže třeba asi vím, že Kayla je velice dobrá do AP Kennena, nemyslím si, že je úplně dobrá do AD Kennena, protože v momentě, kdy přijde hrozně těch attack speedů pro Kennena, tak ta jedna V1 není vůbec jednoduchá, zvláště na těch prvních levelech, protože ta intervention netrvá zas tak dlouho, možnost jak tam protočit stuny je hrozně moc. Takže samozřejmě to jsou všechno otazníky, ještě jednou říkáme, že toto je tedy samozřejmě MSI Masters Cup semifinál. Ne, to není souboj, je to souboj o semifinále, je to samozřejmě winner bracket BO1 o postup do zítřejších bojů. Samozřejmě vítěz tohoto zápasu bude zítra hrát semifinále proti týmu Fraternitas. Druhým týmem je tedy Esuba, která bude na svého soupeře čekat ještě trochu díle. Po tomto zápase nás čeká duel mezi tedy Play with Soul a samozřejmě Revital Gaming a potom nás čeká ještě jeden poslední zápas a potom všichni můžeme jít party v Brně, Tribunál, Hype a tak. A nebo Svitavy. A nebo můžete třeba s náma jít ve Svitavách, co? Ne? Tak nic. Tak nic, no. Tak. Přátelé, pojďme na to, hashtag IGWin nebo hashtag EXTWin, protože pauza. Kill the hype, bro, kill the hype. Já jsem chtěl hypenout pro tenhle zápas, který bude hrozně Ale já pro zajímavý. Ten zápas jsem hypenutý. Já jako. Taky, ale ty ne, když tady Kámo, dostanu já se celý den, remake, já pauzu, se, hej, a vždyť jsou na offlineu. Hej, já si radši dám teďka minutu pauzu, než začneme, než aby se mi to pak jako byly 23-vteřinové pauzy uprostřed zápasu. Takhle. Takže já to beru tak, že teďka je minuta pauza, všechno se jakoby vyřeší a pak už prostě si pojedeme. Ale oni tam něco psali do toho chatu. Pojď nám to ukázat. Pojď nám ukázat světu, Péťo. Dej tam ten chat, neboj se toho. Normálně to dej takhle do prostředku obrazovky. No, teďko zmáčkni. Jdem vypnout pračku. Tak, normálně to přesuň takhle, ukaž nám to, ten pravý důvod, ať celý svět vidí. Peťa asi neví jak. Ty nevíš jak, viď? To je Enter zmáčkni. No Enter kdybych chtěl psát, ne? Ale teďka je to Z-ko, nebo takový to... Nebo Z-ko možná? Z-ko, zkus Z-ko, jo. A teď to potáhni, no, teď jakoby? To, já nevím, že potáhnu, když je pauza, on to možná v pauze nejde. Ty brďo, a nebo je to Y možná? Ne, Z-kem zobrazí chat, ale já nevím, jak to posune, když je pauza. Ono podle mě v pauze totiž jakoby nejde, že to je loknutý. To je jako, že podle mě ani šampion nějak nejdou posunout. Tak se to nedozvíme. Nechtě tento... Je to záhada. Nechtě toto tajemství a nechme to být. A už jedem. Pojďme tedy samozřejmě do mače. Let's go! Let's go! Cleanse pro Shiageho, ale Ignite pro Rusa. To je zajímavé, že Galio hraje s Ignitem. No, v Rusové případě... Prostě Ruso je hodně agresivní hráč, co se týče jedna V1ček. A podobných situací, takže Ignite je úplně překvapí v jeho rukou. Tady nejde Shiageho. No a ono je Shiage, je schopný v tom tradu dát hodně velký poškození, kdyby ta trefil ty kameny. Se mu úplně nepovedlo. A já se mi zvědají, kdyby vypadá ta botlane, protože ono všeobecně Caitlyn má jakoby výborné to pushování té linky, no ale Bart úplně v tom jakoby nejsilnější. Na druhé straně je to právě Karma, která má výborné to pushování a může tím pádem získat nějaký prostor pro to, aby šla zavardit a prostě držá ten pressure proti soupeřícímu týmu. No a Kog'Maw. Já si myslím, že IG by se měli snažit pushovat tu botlane, protože Tarky bude chtít prostě roamovat s tím Bardem. A to pro ně bude hrozně důležitý.
Takže asi ani nepřijde žádný půl. Z toho důvodu Savior tedy začne na tom svém Raptor Campu. Hmm? Tam mu pomůže Russo. Já myslím, že jedno kvěčko udělá docela dost poškození. Samozřejmě sledovat tohoto barda. Přeci jen je to další hrdina, který se velice snadno dá odchytávat. Brand v jeho podání nebyl úplně to nejlepší. Bard má aspoň portál do bezpečí. Spoustu killů na tom získali. So oponenti Inside Games, nebo Play with Soul. Vidíme, jak to půjde s bardem. První potička obou dvojic. To byla rozehřívací. Round one. Sice za půlku životu dostal Tarky, ale to byla taková ta úvodní pokusy. No, další jsou netrefený. Kam, není to žádná sranda, jako se piknout barda takhle na offlineu. Není to jednoduchý hrdina na zahrání. A věřím, že možná je to jako fakt asi ten z nejtěžších. Ten trash si myslím, že je takový víc jakoby smooth. No, že jako když netrefíš všechny hooky, tak stále máš tam aspoň lantern. Jo, a máš flash, když na tebe třeba chce jenom naskočit, se chce prostě nějaký event přitáhnout, tak mu to prostě zrušíš. Jenže hrát barda do karmy je blbý v tom, že ona dá ten moment speed, buff, a pak se ti blbě jakoby trefou ty stony, když hráči se umějí sidestepovat, což většinou je. Takový hráči jako Sheriff nebo Camillus by měli zvládat docela dobře. No, prostě... Zatím právě Camillus. Tady začíná velice dobře ovládat tuto lane se svojí Caitlyn Doran Blade zvolený pro Karziho. To je s Warlordem. Takže ofenzivní start pro něho, ale zajímavě Doran Blade i pro Sheriffa. Jako startovní item, takže oba dva marksmeni, které jsme tady vyzdvihovali jako hráče, které bychom měli sledovat na MSI Masters Cupu. Myslíš MSI? Já se učím tu správnou... Jo, MSI. Pardon. Správnou výslovu. No, dobrý stono, Tarky hodně agresivně, ale ty trady. No pozor, ty trady. Přichází na druhou stranu. Dobře, Camillus tam dává ještě jedno auto, tak za druhý. No, Tarky už nemá žádné poušny, on dostal hrozně vypukován už na těch prvních levelech. A asi budeme muset brzo si dojít nakoupit. Se na druhou stranu Sheriff tam ztratil pár lázitů. Ale... Nic, z čeho by dělal vědu. Nic, z čeho by dělal vědu, samozřejmě ten scaling je spíš asi nastaven pro Koumova v tady tom matchupu. Že by jako Caitlyn třeba v late game byla slabá, no ale Kogma jsme viděli v jiném zápase, že to je jiný beast, tlažeš, má tam Ivern a má tam ještě k tomu karmu. Nic příjemného, co bys chtěl potkat. To rozhodně slyšíme, morčete. Hrozně málo životů a Sabior se nacházel na horní straně mapy. Pingy tam padají směrem na top lanera týmu Extatus a už tady přichází Gragas. Sabior se nabombá a přemýšlí o tom tower divu na flashování s Barislavem. Flash přichází od Morčeta a Frostbolt padá pro Kale, což je asi ta nejlepší zpráva, která může jít do tábora IG. No, Fervor of Battle. Já jsem přemýšlel, jestli Necromartin bude mít Stormy Razorstruč, nebo ten Fervor. Vypadá to tedy, že Fervor je to cesta, kterou se vydá. Samozřejmě v late gameu, jakmile si nastakuje ty auta, tak což ten attack damage, což předzem k tomu, jaký bude mít attack speed. Já myslím, to bude takový ten našrstud build od Necromartina. Možná nějaký Gunsons Rageblade by tam taky klidně mohl přijít. Pozor, Camillus tady naflashoval Karseho, ten taktéž flashuje, tak se Camillus nakonec stáhne. On má ještě heal, Sheriff. Heal použitý od obou marksmenů, Sheriff společně s Camillusem tady dohladuje pro Karzio, ten Karzi by měl padnout, kdo si sebere kill, měl by to být Kogmao, to se děje a teď honem rychle pryč, je tady Necromartin s dobrým teleportem, flash použitý od Sheriffa, Necromartin stále má připravený ten svůj flash, když by chtěl chaseovat Tarky, přichází Tarky se svým bardem, Camillus tady umře, Necromartin si sebere tento kill, jeden za jednoho a opět, oba dva hypercarry hrdinové si berou pro sebe po jednom zářezu. Kale získává už druhý kill pro sebe. To samé ale platí pro Sheriffa v tomto případě. No, jako dnes Necromartin zvolil tedy ty attack speed bodky, které mu pomůže, vzhledem k tomu, že má 2-0, tak si to asi může dovolit. Protože tam bude trošku ztrácet i samozřejmě Necromartin ztratil pár minut kvůli tomu, že zaroamoval s tím teleportem směrem na botlane. No, ale aspoň tam odpověděl na tu situaci. On Karze dostal hodně agresivně naflashováno soupeřících hráčů. Možná škoda, že asi Russo ještě neměl připravenou svůj Heroes Entrance, protože ten mi případně dal výborný follow-up na to botlane. Kdyby se dostal na range, to by možná sebral konce oba soupeřící hráče. Tarky tady teďka číhá na Semajka, ale je tady i Camillus. Z toho nic nebude, hlavně Russo nemá tolik money. Ten asi si bude chtít brzo nakoupit. Mám tam že nějaký další Durance Ring. Už to často bývá. Takových hrdinů jako Galio a podobně. V těch soulinkách.
3 do runceringy, to je taková klasika, kterou vidíme poslední době úplně snad u všeho. To jsou takový ty AP tenci. Ale 3 do runblady, to se úplně neděje. To se dělo dřív, to si pamatuju, to bylo tak S2, to se stavili vždycky 2 nebo 3 do runblady. To bylo hrozně bruk na item taky, no. Chcem, že by se třeba ty Doran's Shieldy stackovaly. Že by to nebyl jakoby pasiv prostě, ten heal, nebo ten damage do minionu a prostě bys tam flákal, tyjo. Nějaký ten damage navíc, ještě ten health regen by se ti stackoval. To by taky bylo hrozně broken, že? Pozor. Sheriff dostává tady nahitováno. Od Tarkyho se s jeho Cosmic Binding. No, Tarky má hrozně problémy tam trefot ty stuny, prostě Sheriff se na to dává pozor. No a pozor, teď je tady připravený. No, vidíme. Dragas, ale netrefe na explosiv Karzy, Cosmic Binding netrefuje Tarky Camillus, ale problém je přeci jen Karzy. Sebere se svým Piltower, Peacemakerem tenhle kill a double přichází pro bottom lane, no, inside game, skvělý. Nebylo to nejčistší. Přichází od IG, sice to nebylo nejčistší, ale výsledek je ten, který si IG přáli. A výborné využití toho Bard portálu. Tam teďka Tarky připravil tu vizi. Jedna kontrol Barda vlastně zařídila celou tady tu situaci. Jak je tady dostane natomtováno, ale přímo do minionu. Nic velkého. Pro Rusa. Škoda je to poslední kvěčko. Myslím, to je Winds of War, jak se to jmenuje? Já se schválně podívám, je to zajímavé. Já opět vždycky miluji, když Riot jakoby reworkne šampiona a přejmenuje všechny spely. To je fajn věc. Hele, je to Winds of War. Takže jo, dobře já. Beast, ale kdo není Beast, je Semaj. Ten je totiž dead. Martin a Russo přicházejí společně s Starkym. 5-1 pro Inside Games, zatím velice rychlá early game v porání týmu Inside Games. No, Tarky nezačal nejlépe na té botlince, jenže teď si koupil ty mobility boty a když bude také rumovat se Majkem a nacházet, teda se Savirem. A nacházet ty killy. To je nějakého tradování. Necromartin může dostat stun, to se děje právě teď, ale Morče se rozhodl nepoužít svůj flash a slice Maelstrom a my se koukneme na Herdina, protože... Prostě to zrovna stojí a čeká. Já už tomu rozumím, to jsou takový ty prostřihy, že jako jo, tady tohle to bylo dobrý, samozřejmě. A celý tým Playvisol by byl dobrý, kdyby tam byli, jo, že by měli, že bych řekl. A jak můžete vidět, Playvisol bedlivě sledují tento zápas a chtějí vidět, koho případného budou mít v loser bracketu, což samozřejmě přeci je Playvisol, Revital, to je přeci easy, ne? To je přeci... Jako pro koho? Já myslím, že Revital hrál, to je docela dobře. No, samozřejmě vidím. No. Takže všichni zborovi do Twitche tu Pavel. Moc jsme ho mohli vidět. Živ a zdrav. A teď sledujeme Saviora, který přichází s Flash Barislavem a Explosive Cask dokončí práci. Shiag je mrtvý. No a IG se neskutečně rozjíždějí. Ten snowboy to 6-1 na killy. Vlastně tam Savior s Starkym běhají po celé mapě a nachází ty situace. A přichází rotace směrem na midlane. Semajk nemá Daisy připravenou, takže to možná bude i first break. Polovina životu na té teretě, tady by to IG měli zvládnout. A když přichází teleport. Ale teleport od Morčete. A tady je Necro. Necromartin, tady je Sheriff, je tady Camillus a hráči Extatusu to nechtějí dát zadarmo. Morče flashuje dopředu, intervention je použitá na Savira, ten samozřejmě rootnutý pod věží. A Sheriff si sebere tenhle ten kill, takže Extatus nacházejí kill pro svého důležitého člena. Tady bylo vidět, že absolutně nečekali, že příběh i Sheriff s Camillusem horší komunikace od Inside Games, nebo se asi Savio nepoušel. Semajk tady chilluje, strádá si to směrem na Necromartin a rootcaller, ale nebyl trefený. Že Necromartin odletí v kdo pryč. No ale tady se IG nechali trošku unést. Měli se asi spokojit pouze s tím frustnutím teleportem, stáhnout se do bezpečí. Naštěstí pro ně to byl jenom Savior, který tam umírá, ostatní se dostali v pohodě do bezpečí. No a taková klasička trady na top lane. Martin jakmile dostane ten stun, tak se může pustit do toho tradu zvesela. Taskecky kolik si nedát autoataků, než... Se má jak to dobře kempí, ten top lane přeci jen. Kdo Martin je dlouholetý spoluhráč, tak teďkon dostává těžkou bídu, již pozor, kdo Martin tady začíná otáčet a prostě už vyhá určitě, protože proč ne, Daisy vykástěná, Necro Martin má flash a tak flashne od toho root calleru. No, jako Morče se tam trošku zapomněl. No, flash tady máme další, ten je od Sheriffa, tamhle je ale dobře, ty míří na Temper Fate, ale až moc pozdě Sheriff s třetím zářezem na svém obojku. No a Sheriff se snaží, co to jde, jaká agresivně naflashoval, aby získal ten kill.
No, zatím je jediný, který sbírá ty killy a... A štěstí pro Extatus, ten team comp je postavený okolo něj. Takže pokud Overadu Sheriff zahraje teamfighty dobře, tak bude moc potáhat ten svůj tým, že potřebuje itemy, on samozřejmě ještě nemá dokončený ani jeden. Nějaký čas mu to zabere, na druhé straně Karsy už dokonce má Infinity Edge koupený. Jako první item. Tak též Necromart je na tom hodně dobře. 3-0, i když na farmu není nějak ahead. Se ztrácí opravdu málo, no ale 3 killy na kille, to je něco, co bys jako v early game vidět. Takže to vypadá, že Necromartina se moc dobře ví, jak se tady ten matchup hraje. A už jsme vlastně viděli tam získat no, dva kily. Takže držíš pravý tlačítko. No ale jakoby prostě a asi prostě viděl, že ten... No, hele. No, nebo to, že třeba Kennen je hodně často banovaný, protože jakoby týmy na něj nemají odpověď, ale je prostě, že Necromartin tu odpověď má připravenou. Prostě Kayla asi málo který hráčí občas jakoby trénuje. A zase to musíš jakoby znát, když si můžeš co dovolit. Výbr, což o, Necromartin jednoznačně ví. Oči jak jeho. Přeci jen se teď jak je hodně lehkal týmu Inside Games, který ve třech pospíchá na bottom lane a útočí na tu T1 věž. Tohle Necromartin v dalším souboji, Lightning Crash zapnutý, Necromartin odletí od Slicing Maelstrom. Marče se dostává na tilt, jen tak no, jako lehce. A teď rázem Necromartin cítí příležitost. No, já myslím, že on si počká, případně na svoje spoluhráče asi úplně nepůjde nějakého crazy dive. Jen co to řeknu, tak tam určitě na flash někam pod turretu, ještě že nemá flash. No ale IG sbírají ty tarety, už mají obě ty rydničky jak na botu, tak na medu, takže tato plane se asi nabízí jako další možný call. Russo koupil masku na Galia. Tohle je prostě IP Galia. Tohle to je prostě Russo. Tohle je Russo verze. To je Russo, když pikne Galia, tak ho prostě bude stavit na damage. Já jsem říkal, že mi jako nesedí k němu Galio, tak jestli ho bude stavit full IP, tak už to chápu, no. Asi to nebude full IP, já nevím, jako zas... To je hrdina, který hrozně jakoby benefituje z těch tanky statů. A ono ne, že by teďka IG potřeba nějaký extra damage, já myslím, že Karzy s Necromartinem to tam zvládnou v pohodě, vedou. Pozor, Necromartin. Na poslední chvíli dostane z toho na teď škoda, že Morče toto, že Necromartin toto nepřeflešoval. Proto je přeci jen ještě chvíli, on Morče neměl flash. PP. Škoda. Takže, to bude ten důvod. A jakoby Necromartin potom je tady to jakoby svědčí prostě jenom scalovat farmit, on se postaví na shortstoot, tu chvíli bude o dost silnější než Morče, pak si myslím, že bude ještě potřeba to QSS. Prostě si jako myslím, že by bylo fajn QSS do těch stunů a rootů a takových věcí. A v tu chvíli vím tady ty dva itemy, tak já mám prostě, on je úplně v pohodě, ten na shorts bude stačit na damage a bude moc prostě Morčo zmátit 1v1. Sledujme. Teď zpomalení mače, protože přeci jen Extatus i Inside Games mají hodně skvělující kompozice. I přesto IG dokázali najít dobrou rotaci, to na top lane Morče, teď tady je poblíž, rozmýšlí o tom, že půjde kopřeho, protože přichází na pomoc Kamilius a Sheriff. Sheriff nemá zase tak moc many a Temper Fate dal k dispozici pro Tarkio a proto se Morče zalekl. To je ta číslo 3, padá pro Inside Games ku poměru 0 na straně Extatusu. Takže Extatus teď dostává trochu předotováno od Inside Games. No, ale je to z toho důvodu, že IG prostě pozbírají hrozně killů. V té early game tam padlo nějak 4 nebo 5 killů v krátkém časovém sledu. Všechny ve prospěch Inside Games. No a od té doby prostě IG, jakmile získá tady tu advantage, tak se jim podařilo získávat i ty tarety. Samozřejmě oni mají Caitlyn, Kaylu, to jsou všechno výborní hrdiny na ten tower push. No a třeba takový Rusek, jako když bude bránit na V2 turretu, tak ten wavefear je docela dobrý u Galia. Prostě tam pošlo jenom něco war a ta wavea téměř zmizí. Zvlášť když jako si postavil Leandris, že jo. To je tak jako item, který má nějakou ability power. Nějaký další souboj, Morče versus Necromartin. No, chce to QSS, no. Tentokrát to Morče trochu cítí. Intervention musí být zaprodá, tady přichází totiž i Semajk na pomoc. Necromartin dostává u auto etekováno a shutdown nakonec padá. Přeci jen tentokrát už Semajkův tlak na Necromartina byl úspěšnější. A hlavně ten Vicent je velice dobrý buy pro Morčete. Proti této Kayle. Myslím si, to bude nějaký Vicent Botrk, který tady postaví Morče. Možná... Já nesi ninja táby byly dobrý proti Kayle. Flash použitý oči jak jeho. Každopádně nějaká odpověď od Exetusu, jenže získaný Herald. Což si myslím, že bude znamenat to, že teďka na top lane bude call Inside Games, ale Herald vykásně bez minionu. No,
Uvidíme, jak to bude fungovat. Přeci Tarky tam může použít to ten perfekt, když by to trochu cítil. Sapior pohozený, dobrými šardy od Shiak, jo, tento tam začíná střílet. Ta tureta je pod atakem týmu Inside Games a vypadá to, že i spadne Karzy s posledním autoatakem, to zvládá. A IG se můžou stáhnout, takže čtvrtá věž pro ně. Říkal si, že minimum je jedna věž na Rift Zeralda, to se pro Inside Games splnilo, takže... No, byl to vlastně trade, jakoby věž za věž, jenže jak se to získal ještě ten kill na Nekor Martina a shutdown. Takže to bylo vlastně výhodnější pro ně celá tady ta situace. Takže pokud si Martin vzpomínám teďka, tak z toho Heralda nejsou žádný gold, že to prostě jenom ten buff. Nic jinýho. Takže si myslím, že tady to spíše vyhoje Exatusu, kteří prostě jsou a byli behind, ale trošku alespoň stáhli ten goldový lead. No a samozřejmě ten čas by teoreticky mohl hrát v jejich prospěch, prostě ta protektící kompozice. Okolo šerifa, který hrál v ten předchozí zápas opravdu výborně a se nebojí prostě vytáhnout na ty extra auta taky. Pojídá si tu pozici ve fightech. Já si myslím, že pokud Exatus tady koupí třeba ještě nějakých 15 minutek a šerif prostě dokončí 2-3 itemy, tak pak s těmi štíty by mohlo být k nezastavení. No, ale jednoduché to rozhodně nebude. No, jednoduchý to nebude, zvlášť proti němu Kayla, to taky jako není slabá v late gameu. Ale jak říkám, prostě Kayla má obrovský problém a to jsou ty stony. A jenom doufám, že se Nekro Martin koupí tak QSS. Jako fakt upřímně v to doufám, protože si myslím, že se to nekoupí, tak bude umírat v nějakém stunu a podobně. Proti Morčemu častěji. No, uvidíme. Já jsem taky trochu myslel, že se tam objeví třeba ty Mercury boty, které by mně přišly hrozně dobrý proti celému týmu Extatosu. Nejenom ten Magic Resist má hroznou hodnotu, protože úplně každý hrdina má jakousi formu magického poškození na straně Extatosu. Ale samozřejmě i díky té tenacity. Tady reálně jako třeba nechápu ninja tápy a tak dále. Já si myslím, že Mercury boty tady mají hroznou hodnotu. Ale hráči Inside Games si myslí jinak. No, ty tápy taky nejsou špatný. Třeba pro toho Gragase. Jako Morče, Sheriff, to tam byly ta milion autoataků. To je fakt kulomet. Samozřejmě jsme na patchi 7.11, takže už je to nerfný pozor. A odchycený Morče, ale přichází ty stuny. Morče se bude snažit kupovat čas. Tak zkusit to může, ale jak mu to vyjde, to je otázka číslo 2. Russo si sebere tenhle kill 8 pro Inside Games, dobrý odchyt na sidelince. Ještě tam rotovali Karzy a Tarky na pojištění situace, když by náhodou Extatus chtěli bránit svého toplina. To se úplně nestalo, a tak Russo se Saviorem pospíchají na tuto bottom lane. A mají tady docela slušnou vlnu, přijde tedy šerif to odbránit a začíná to tam střílet a plusat se svým pejskem. Savior musí odflashovat do bezpečí, protože jeho život byl v ohrožení. A to je prostě šerif, jak ho známe, on se nebojí agresivně vytáhnout, Savior to vůbec nečekal, stálo to flash, přestože Russo třeba ještě měl svůj Heroes Entrance, ale padalo to, že prostě IG chtějí stáhnout tady tu situaci, nějaký pokus na odchycení Tarkio, ale ten má jak flash, tak ultimate na Bardovi připravenou. No, zápas se nám nějak nepřelevá ani na jednu nebo na druhou stranu, teďka Shaggy. To bylo asi spíš na vyzdomění soupeřících hráčů. Od Infernal Drakea, ale to úplně nezastaví Saviora. A hlavně, sledujme, teleport přichází jak od Morčete, tak od Nekromarty a jdeme do full 5-on-5 teamfight. To Nekromarty dostává každý exhaust. Používá intervention na sebe, to je perfekt, dobře vyflashuje šerif. Ten si drží dobrou pozici a seba je mrtvý. Inside Games, pětičlenné skupině se zatím drží vedle sebe, dostávají tam hodně nahitováno, teď odkouknul, ale získali už jeden kill. Všechny flashe použité až na ten od Morčete, Extatus se stáhli, ale Inside Games získávají jak Drakea, tak hlavně získávají jeden kill pro sebe. No a šerif teďka musel, vyflashoval z té Temper Fate, Tarky moc dobře věděl, po kom musí, takže do dalšího fightu si šerif musel hodně, hodně velký pozor, protože bude jednoznačně teďka cílem hráčů Inside Games, kteří navíc ještě získali pro sebe toho draka. Takže Infernal společně s Mountain Drakem, to je žádná příjemná kombinace teďka pro fanoušky Extatusu, že tady to IG jednoznačně pomůže na těch jejich krypikách. Ještě Nekromartin už má dokončený ten Vicent. Takže je to takový to, že když na tebe někdo vytáhne palca, tak taky vytáhneš palca proti Morčemu prostě a budete sebou mlátit palcátem. Nebo v tuhle chvíli je to spíš taková šavle. Já jsem ztratil koncentraci v momentě, kdy se objevilo The Game Has Been Paused. Samozřejmě my jsme v 21. minutě Inside Game zatím se 4000 gold leadem, ale víme, jak hrozně čas tíká pro toho Koga, ale já si myslím, že přeci jen Inside Games mají taky velice dobrou late game. Bude to
velice zajímavé sledovat a bude hrozně záležet na positioningu jednotlivých hráčů. Té late game, do které... A tak to... Do které se dostaneme v tomhle zápase. Hej, to bylo jakoby dobrý, jak obnovili tu pauzu hnedka asi po vteřině. Asi prostě nebyl jeden z týmů ready. Samozřejmě doufáme, že vše bude pokračovat velice brzo a budeme se moci vrhnout zpět do zápasu. Tak, picky, které zatím úplně nefungují, Morče se svým krenem rozhodně nebude tím tou splitpushující hrozbou v tomhle zápase. Tak, jak jsme na Krena zvyklí, takový ti LCK, Blade of the Ruined King, Frozen Melit Krenové, to asi teď úplně neuvidíme. Ale ono proti Nekrovi 1v1 se zatím držel relativně dobře. Když prostě hrál chytře okolo toho svého stunu, tak si myslím, že by to Morče měl být schopný minimálně uklírovat. Jenže on několikrát se stal jakoby cílem soupeřícího genku, nebo nějaké rotace, ať už od Tarkyho, nebo od Saviora. No a samozřejmě Morče tam i jednou umřel, 1v1, což také pozbíral ty 3 smrti. Ale viděli jsme tam, prostě ty stuny budou dělat pro Nekromartia problém. Minimálně dokud tam nebude to QS, se samozřejmě Morče, dokud nedostaví ten botrk, tak asi jako na 1v1 nebude silnější, když prostě má 1,5 itemů proti 2 itemům ještě dokončeným botám. Pozor, root na Saviora. No a však je tam netrefil, ten svůj kámen. Že to nic nebude, a i to využití zatím tady, jak byla jedna ultimátka u toho Drakea, jakž tak šeko na vyzvonění soupeře, ale nakonec to úplně pro Exodus nevyšlo, protože ta ultimátka byla použitá ještě než začne ten objektiv. A tím se mi zdá, že Shaggy od Taliach nefunguje úplně tak, jak si asi Exodus představoval. Pozor, Tarky. Zase se nějak agresivně vytahuje, ale samozřejmě ten portál je k dispozici, tak to je jeho flash, takže... Exodus musí vědět, že Inside Games jsou tady pouze ve 4. Přeci jen Russo nemá TP, a tak si všimněte šerefa, jak už to začíná tlačit směrem kopředu a okamžitý úprk Inside Games přes Magical Journey do bezpečí, protože přeci jen šerif teď vypadal hodně naštvaně. No na to, že šerif nemá flash, tak vytahuje hodně agresivně. Já jsem čekal, že ta Temperfej otárka by mohla být použitá, nebo Savior prostě nějaký flash engage s bodyslamem na odchycení šerifa. Tady máš tu Temperfej, to je na Morčete, ten flash má dobrý timing na explosivka, to je odchyt pro Inside Games, který nakonec padá, ale kam zní ten call Inside Game, tedy Extatusu, sledujte, to je směrem k Baronovi Nasherovi. No to ne. Pauza zase zahlášena. Hej, já ti řeknu, co se stane, jestli půjdou na Shora. Tam někdo naportí. Nekromartin tam naportí k tomu Nasherovi. A Russo na ně dá ultimátku. Je to Kog'Maw. Tam je Rifts, teda Skullcrab, je tam použitý. Je získaný od týmu Inside Games. To je vize, která dá vědět týmu IG, že se koná Baron Nashor. A je to 50-50 rozhodnutí. Jestli Inside Games půjdou pro ten inhibitor, a nebo půjdou zastavit Barona Nashora. A nebo možná zvládnou obojí? Já si myslím, že zvládnou obojí. Já si myslím, že budou pushovat. A prostě Nekromartin tam naporí, ten má TP ready a Russo tam může použít ultimátku na poslední chvíli. A ten víceméně teďka třeba bude držet Shaggyho, nebo Shaggyho nemůže pustit k tomu na Shorpitu prostě, Russo tam kupí hrozně moc času. Russo má Ignite, má ultimátku. A no, mezi tím prostě Karzy, Tarky a Savior budou pushovat tu botlane. Tohle to bude velice napjatá situace, ale si to teďka můžu rozmyslet. Vůbec nevíme, jak toto může dopadnout. Dámy a pánové, vy samozřejmě můžete využít volného času k tomu, abyste sledovali Facebook MSI, kde se můžete zapojit do soutěže o grafickou kartu. Nepamatuji si ten druh, takže to mě omluvte, bohužel nejsem úplně nejznalejší IT guy. Dále potom můžete na shop.hitpoint.cz nakoupit lupeny, kde možná uvidíte Inside Games a Extatus D ve Svitavské fabrice. Teď nás ale čeká samozřejmě velice klíčový moment zápasu. Karty jsou rozdány, šachové figurky jsou v pohybu. My vůbec nevíme, proč je pauza a doufám, že svojí gradací hlasu dokážu dostat tento zápas do pohybu a že ta pauza bude zrušena a já budu takhle to stupňovat, dokud se tam neobjeví ten timer 5, 4, 3, 2, 1 a my to roztočíme jako fidget spinner. A nebo třeba také ne. A budeme i nadále čekat v této pauze, která nás drží v napětí. A teď on úplně zmizel tak hrozně rychle, že jsem vůbec nechápal, co se stalo. Tak pojďme tedy na to. Inside Games určitě ve třech získají tuhle bottom tier 2 věž. Všete si Karzy, Savior,
Bart, všichni pospíchej, Temper Fake dispozice Extatusu do neskutečně riskantního kolu. Russo už přispíchá, Extatus musí začít reagovat, Čerev utíká, Kaminus utíká, Semajk, jdou všichni pryč. Temper Fake k dispozici Tarky tady může se svojí Magical Journey jít kupředu, Semajk musí jít velice rychle pryč. Magical Journey byla použitá a teď, co se nám to začalo tady dít? Tři hráči Inside Games jdou nakonec na midlane. A Temper Fake tou odchytal Tarky Morčeho, myslím. A ty tam má... No, to je bug, že jo, spektátor. Ale přece odchytil Morčeho na botu. No, každopádně IG Soul sebrali dvě tarety. Tier 2 jak na miru, tak na botu. Nakonec se to nebyl inhibitor, jak se tu vystrašili. Inside Games od toho pushování botlane. No, ale ztratili dva objektivy na shore. Prostě tam nebyl ještě ten damage. Nebo tam, aby ho získali tak rychle. A mohli se prostě dovolit tam jako ignorovat Rusa s Gálem a ještě Necromartin, který měl teleport a musel tam obejít hodně rychle. No a zatím to vypadá pro Inside Games hodně dobře, 7000 gold lead. A víceméně dá se říct, že jediná hrozba je prostě Sheriff. Že Shaggy se zatím nějak extra neprojevil. S tou Taliach Morče je na tom také hodně špatně, to umře už dokonce 4x. No a jestli prostě někdo tady musí zachránit. Barvy tady toho červeného týmu na červené straně, což není náhoda určitě. Tak je to právě Sheriff, jejich hostující hráč. Blue versus Red. To je náš duel. Samozřejmě se Mike dokopil sva dva defenzivní itemy. Redemption a samozřejmě Lockit. Pozor, Necromartin, ten dostane dobrý hit root color použitý a přeci jen Shiage jde přes tu zeď a tady je snipe na Necromartina. Ten vůbec nepoužívá svůj intervention a další pause. Teď to trochu zavání technickými problémy. Necromartin měl přeci jen flash, měl i ultimate a já si myslím, že takový hráč jako Necromartin by něco takového použil. Já si myslím, teď že by já musím zaorgovat produkci, aby nám tam pustila ten chat, abychom aspoň něco z toho vyčetli. Protože tady tohle to vypadalo jako hru ovlivňující chyba. Laguje, vypadá to, ať mu někdo něco udělá z PC. To byl ten modrý text od Tarkyho, takže to skoro je, a tam byl další ten text slovenský, což by skutečně mohl být problém s Necromartinovým PC. Oni mu ukradli klávesu R. Hele, teď to můžeš hýbat s tím? Ne, tlačítkem, chytit to. Tam vpravo, za ten panel to chytíš, myslím. Ne. Ne, huby. Hej, to je nějak nahoře nebo vlevo? Necro laguje, tam to vidíte jasně, od Tarkyho. Necro laguje. No, asi zmačkal to Erko, jestli mu to nešlo, nebo jestli ho zmášel a pozdě. Tento lag způsobil, že Necromartin je teď mrtvý, což samozřejmě získá Extatusu čas. No, choulostivá to situace. Ještě, že to nemusíme řešit. To se tak... Jako nemusíme, no. Tak jako říkáme, že co... Padají tu internety, více zatím nevíme. Tak my jsme se dozvěděli, že padají internety a více zatím neví ani tam, co se děje. Takže my taky nevíme. Ale asi tady to vypadá, že pár hráčů měl nějaký výpadek. Což je vždycky nemilé, Emile, tak, ale stává se to. To zkusit znovu. Hra je odpauzovaná. Tak budeme na trní, jestli bude zase nějaká Sheriff dostal solidní pozdrav teďka od Rusa. No jak se to bych chtěl využít, tady ten advantage. No to si pište. Extatus vůbec nezahájí, tohle je turnament, tady se prostě na nic takového nehraje. Mají 20 vteřin na to, protože Necromartin má k dispozici teleport. Ten perfekt netrví ani jednoho z hráče, velice dobré sidestepy od týmu Extatus, se mají dostávat ten velký hit. Morče taktéž a musí se hráči Extatusu stáhnout. Baron Nashor tam začíná plivat a pozor, Morče se vrátil, what? Baron Nashor tam ještě jeden hit na něho, štít nakonec od Camellia. Pomáhá Morčiti, teď může hodně děkovat cooldown redakci, kterou má Camellius ve svém arzenálu. Jako, prostě tady tomu fakt nevěřím, i když jsou 5v4. No ale kdo by to mohl zkusit, je ten tým na opačné straně, Russo. Už nad tím začíná přemýšlet, Tarky to tady vytahuje a to si pište, že Tarky tady jde do, dostane ještě jeden auto attack, jedna ultimátka od Sheriffa, ne na flashování, kill by tam byl, Sheriff získá svůj čtvrtý kill a tak můžeme pokračovat, tady totiž přichází Morče, flash na Karceo, ten je zastudovaný, je tam ale dobrý follow up, Morče získá ten kill, Extatou získává dva důležitý skvělý root caller na Saviora, ten má flash k dispozici, explosive cast nebyl vůbec dobrý a stun další Sheriff, získává rampage, Extatus otáčí tuhle hru během pár
vteřin získávají dobrý teamfight. Inside Games v kritických momentech zápasu teď nebyli v synchru a nezvládají tuhle situaci. Je tady ale ještě Galio a je tady ještě Necromartin. Kamilus nemá moc životu, Baron vypadá docela rychle a Baron půjde tedy pro Extatos a rázem Gold Swings nám protočí směrem pro tým Extatos. Je tam Drake, pro kterého jde Necromart, je ta velká botlane wave a teď získává killy klíčově, hlavně Kog'Maw, ty jsi to říkal celou dobu, dejme si bacha na toho Havka, jak jsme to říkali? Kog'Maw. Kog'Maw, Pug'Maw, jakkoliv chcete, protože tenhle pejsek má 5-1-2 a začíná to pořádně krájat. No a tady to vypadá, že toho Drakea dokáže Necromartin získat pro svůj tým, a pozor, Talia, vol. No, ale jsem si však dostane pozdě, takže alespoň se jim ukradl toho Mountain Drakea, no. To budou minimálně dvě věže, ta tyrenička. Chtějí ty goldy, prostě to jim pomůže se srovnat v tadytom duelu. A teď se je fajn pro IG, že mají dva Mountain Drakey, ale to se jim takový nepřijá do těch teamfightů. No a Sheriff už tam pouští ten kulomet. No a či zatím nevypadají nějaký rozhodně, že by prostě přišel tady to ten perfect. Skvělý flash od Chiagiho, no. Tak uvidíme. Kamilius taktéž se snaží odflashovat. Čerep je tady s nějakou pozicí a nemá teď žádný target, na který by mohl střílet a nemá hlavně žádné samonery, takže bacha na to, Extatus je hodně rozdělený. Extatus hodně rozdělený kolem téhleté zdi, Rudko, netrefený inside game se stáhnou. Morče na topu ale. Ano, Morče tam samozřejmě pušuje. To bude ve čtyřech. To bude druhá tareta už. Právě proto to no, inside není ten perfect. Připravená teďka pro Tarkio, takže ten engage je hodně omezený. Saver má stále ten flash, který předtím nepoužil. A když Sheriff nemá flash, tak je prostě potřeba, aby Saver fakt jako sebral, že jo, to svoje tal a jako nebál se engagenout. Takže Saver oproti tomu, jak hraje online, nehraje tak agresivně, protože v těch klíčích momentech, ale jeho tým to potřebuje, když má takový pick jako Gragas, tak je potřeba, aby ty engage nebyly jenom na Tarky, ale i Saver se občas zapojil. Tak též Rusovu Heroes and Tennis jsme ještě neviděli, že by prostě byla nějaká kombinace Gragas dá e-flash in, hnedka Galio ultimate na to. Prostě IG tady to trošku vázne. Ať se ty akce se snaží vytvářet hlavně Tarky. S tím Bardem, ale samozřejmě chvíli jeho ultimátka není k dispozici, tak to vypadá, že zbytek IG jakoby čeká. Prostě, jakmile se Tarky doběhnul cooldowny a on se pokusí o nějaký engage. No a to kupuje, jak se to jsou ten cený čas. A je, prostě je tam ten Kog'Maw na Sheriffovi. Do toho Ivern, do toho tam ta karma na ty štíty. Jediné, co prostě k Tatusu chybí, je nějaký silný frontline. Kdyby si tam jakoby někdo stoupnul ještě před toho Kog'Maw a koupil mu čas. Aby třeba ten Galo byl v jeho týmu nebo nějaký podobný pick. Co mě tam přispěje hlavně Morče se svými stuny. Jak jsme viděli teďka, jak výborně odchytil Karzo, se nebál se naflashovat, trošku zapomínal to AP Cannona. Jenom, aby zastunul prostě soupeře a pak tam teprve rozhod ten kulomet spelu. No ale víceméně frontlinku prostě pro Exatus bude dělat Daisy. A Shiak je tam tak nějak asi vzadu, prostě bude odhazovat, házet kamení a taková ta klasika Taliaxio. Mm-hmm. Přeci jen Kog'Maw je bráněný právě všemi těmi štíty a tím crowd controlem, který Extatos disponuje. Ale správně si řekl, zatím jsme neviděli dobré využití toho Galia, který se svojí Heroics Entrance Russo ještě nedokázal úplně naplno projevit. Respektive Russo toho Galia hraje jakoby dobře, výborně poukuje, dobré taunty, v těch situacích našel tam pár těch killů, ale to využití ultimátky vlastně bylo nulové. Na druhou stranu mluvíme o tom, co Inside Games nedělají, pojďme mluvit o tom, co Extatus nedělá, a to je něco s Baronem Nashorem. Jenom no, ty získali, jedničky na mid lane a na top lane. Dvě tarety a oni podle mě čekají na Sheriffu flash. Oni teďka vidí, že Tarky má ultimate a Sheriff chybí mu kousek do flashe a prostě nechtí riskovat ten jeden nevýhodný teamfight. To je asi pravda. Takže já si myslím, že bude stát Baron Nashora. Bude to stát Nashora, ale jim ten Nashor hlavně koupil hodně času. A to je to, co prostě oni chtějí. Oni prostě hrajou jakoby tým solo Sheriff, jako jo, takhle prostě. To je takový, jakože vlastně máš toho hyperscaling Kog'Mawa s dvěma štíty. A to je kompozice, kterou jsme třeba viděli od G2 proti TSM, něco podobného. Ten perfect, oh. Ty vole, Sheriff to měl hodně close, on vyšel z ten perfect a ve chvíli to popol se vrátil, protože už viděl Rusa, který byl dost blízko. To byla no, jako, reakce. Tady je vidět, že Sheriff jakoby hraje hodně komfortně, prostě nebojí se vytáhnout, i když ten flash, já nevím, už ho měl, protože mu možná chybí. Jo, ale právě, zachovat chladnou hlavu takhle. Před tou temper fate, prostě, to jsou ty špičkový marconi u nás. No, lajznul možná až moc, teda, ale vyšlo já myslím, to. Já myslím, že to, hej, dokud ti to vychází, tak je to v pohodě. Jednou to nevíde a zápas je fuč, ale zápas není fuč, zápas pokračuje. Ti dva běž. A Shiage má ultimate, mohl být dát klidně na zonu. Ano, Shiage, ty kony, ale z patřením. Tarky!
je mrtvý! Explozivka není vůbec dobrá. A šerif jede! Začíná 3 a cestí na Hurricane Inside, tím jste ve velkých, velkých, velkých problémech. V pěti. Teď hráči EXT to zpošují a už získali právě zmiňovaného Tarkyho druhá jeho smrt. Pozor, šerif lezl do trapy, okamžitě používá heal a dostává všechny ty štíty. Vývrzvo, tady oddělí 3 hráče Karzy, má velký problém, je tam další trapa. Daisy vykástěná, Savior, pozorný směrem k týmu Extatus, intervenčí tady byl požitý, Morče má hodně málo životu. Inside Games to sobě proti Extatusu, šerif má půlku životu, stále může stříhat, pusat si matama, tady stále naprašoval, skvěle! Inside Games získává jeden kill naprašování stoutem a Karzy je ten, kdo to tady začíná ničit. Není k dispozici, Russo stále ještě nahání Shaggy, jeho dva hráči jsou stále ještě živí na straně Extatusu, se Mike, ale utíká, utíká hodně, hodně daleko, není vůbec přítomný a hráči Inside Games teď získali Miracle Teamfight, zázrak, který se děje pro IG, protože ti teď získají 3 hráče a můžou pushovat midlane. No ale konečně nám Savior prostě naflashoval na šerifa, který se agresivně vytahuje a to je potřeba, aby se dělo častěji, viděli jsme, jak rychle prostě ten Kuma všel k zemi. Že ani ty všechny štíty nedokáže chránit. No, tady by se vůbec Semek neměl vytávat, protože to by klidně mohlo znamenat nějakou nechutnou karetu. Pozor na flashování! Tarky jde kupředu Shiagi, ale nedostane tu Temper Fate. Teď to Tarky úplně nezvládl a díky bohu můžou říkat Extatus, že Tarky teď netrefil svůj důležitý a Morče má teleport, skožil. Přichází nějaký agresivní no, play. No, pojďme na to, Morče to otáčí. Acha na to, ale je tady nemá úplně ultimate. Sám mezi čtyřmi, nemá ultimátku, Lightning Rush zapnutý, Necromartin udělá bobobou se svojí Kale, Morče se musí stáhnout, Extatus to Drake. Otáčí a teďkon jsme na houpačce, za 5 vteřin, tam bude Dragon na shore o něco později, jeden z hráčů Inside Games tohle musí recallovat, to je Tarky, který nemá už žádné charge. Je to Infernal dokonce. Ten se Exodusu bude hodit, takže srovnej na ty Infernal Drakey, tady to by měli v pohodě získat. No, blíží se tam Savior, aby se nenechal odchytit teďka. Nakonec si to rozmyslel, což je jedině dobře, protože Shiagy tam číhal. No, samozřejmě by tam Savior šel jakoby nějak 1v5, když neměl flash, to by asi ani neskoušel nějaký styl, jenom si kontroloval tu situaci. No a našor, za 14 neřejná, Exodusy získají výhodnější pozici. Získej to, Scuttle Crab Button se teďka jednoznačně bude hodit, takže tam šerif bude moc tancovat v tom kruhu. Flash má připravený Savior. Russo a Necromartin daleko, ale tady je dobře použitý. Farsight Alteration, ačkoliv MSI GeForce karty je určitě skvělá, já bych radši viděl teď, kolik ještě těch Farsight Alteration vlastně Inside Games mají k dispozici. No, použitý Redemption na jedna check. Jediná. Redemption od Tarka byl použitý na to, aby zkontroloval Nashora. Že nějaké ty kudony byly pušte teďka od Inside Games, jenže oni puští Extatus, teď jsou v poziční nevýhodě. Inside Games to tady začínají oddělovat a Extatus musí jít přes svoji džungli do neznáma, tam totiž není žádná vize. A právě Nashor teď začatý. Je začatý Baron Nashor Tarky, to tam zóní, odpálí ten blastinko na Barony do IG. Skvělé, pozičním hrou přehrávají Extatus a získávají pro sebe důležitý objektiv. No a tady to IG zvládali na zkušenosti, viděli, že ten midlane inhibitor už je dole, takže prostě začali tlačit tu vlnu a Exatus se rozhodli, že prostě se nebudou snažit začít na Shora, protože ta rotace od Inside Games byla hodně rychlá, prostě ta Temper Fate by kupala dostatek času na tu rotaci společně s barvým portálem, takže Exatus byl nucený se stáhnout, ztrácí to na Shora. Otázku je, co všechno z toho IG dokáže vytěžit, protože teďka ani Morčo Wavekeer nebude dostatečný na to, aby se poradil s Necromartinem. Že já si myslím, že Necro se klidně pokusí vydat nějakou tu sidelinku a prostě rozdělit hráče Exatusu, aby tam nenalítl zase Kennen s tím AoE stunem ve své ultimáce. A i když je to AD Kennen, tak prostě ten stun je hrozně cený v těch teamfightech. No ale šerif má stále připravený flash, má i heal. Savior ještě ten svůj flash nemá a viděli jsme prostě, jak je to hrozně strong, když Savior prostě dá to ten body slam do flashe na šerifa, toho tam vymazal v tom jednom fightu. No, na to si šerif musí dát pozor, vypadá to, že bude stavět Frozen Maletu. Ještě navíc jeho auto taky budou slowovat, jako kdyby nestačilo, že dělají asi tak milion damage. No, Shaggy je teďka hodně vytažený, tady clearuje tu vlnu. A jakákoliv chybička může být potrestána, protože Bart, ten je na to výborný pick. Rychlé rotace, odchytávání hráčů. Neže by ale Tarky zase tak moc těch Temper Fate trefil v tomto zápase. No, zatím nic extra. Ale to přijde, víš co, jedna Temper Fate může vyhrát celou hru. Co přichází je split push s Baronem Nashorem, Necromartin poslaný na bottom lane. To je dobré rozhodnutí. Tedy hráči Inside Games poslaný na top lane. Sheriff má flash k dispozici, takže se může takto vytáhnout, ale určitě Tarky velice pečlivě sleduje pohyb sopeřícího Marksmana. Necromartin teď dostal Blade of the Ruined King, ale stačil se stáhnout před Morčetem. Teď no, Morče, to vypadá, že to uklíruje.
s pomocí toho tak speedu a Necros stále tam nemá to QSS, takže když dostane stun, tak mu Mrče nadílí hodně autoataku v tom stunu na Necra. Takže Necro, jakoby ne, že by asi umřel jedna ve jedna, ale nemůže se stolik vytáhnout, tak by asi chtěl. A uvidíme, jestli ten našerbuff nakonec bude stačit nebo ne, no, teďka Mrče. No, tak pojďme do toho duelu. Necro Martin dostává stun a začíná švihat hlavně tu turret, to je to jediné, co Necro Martin chce získat, to se mu podaří. Tato plyn je taktéž proražena. Inside Game začínají svírat Extatus ve své vlastní bázi. Mrče nemá žádné životy a dostává na flashováno. Necro Martin to tady už vyhá. Tak pojďme na to plane. Šerif vycený. A ten perfect šerifa. Tarky má hrozně málo. Šerif pohozený. Ještě štíty a redemption. Šerif je dead. A tohle je match. To je game over. Inside Games teď můžou se převalit jako lavina proti Extatus. Ještě Shiagi má něco proti tomu. Začíná tam střílet ty své kamínky proti Karzimu. Necro Martin přichází z botlane na to plane a snaží se ještě zastavit tým Extatus. Shiagi tam požívá vývr svou, aby získal nějaký čas, ale pro koho? Pro koho 30 vteřiny až moc. A Extatus prohrávají tenhle duel. Je to nakonec právě ten split push a IG vyhrávají tento zápas. Byl to jeden z nejlepších zápasů, který jsme dnes viděli. IG jsou ale tím postupivším týmem a Extatus teď cítí, že to je velice zlá zpráva. Protože druhý seed znamená jít proti sobě. A tím samozřejmě nepředbíhejme. Extatus určitě tady tohle prohra zasáhne, ale byl to skutečně velice dobrý zápas. Asi jeden z těch nejzajímavějších late game teamfighty, rozhodnutí, shot calling, skvěle. No, bylo tam hodně zajímavých akcí od obou celků. Nakonec to byly ty rotace, ten získaný na short teďka v late gameu. Na tu výbornou rotaci Inside Games, oni věděli, že mají ten midlane inhibitor. Tlačila se tam ta vlna, Extatus prostě byl nucený se rozhodnout. Rozhodl se, protože se stáhnou, tím pádem IG získali toho na shora. Pak Necro Martin konečně zužitkoval nějakou tu výhodu, kterou měl proti Mrčemu. Prostě ta ultimátka, ta už měla takové trvání, že Mrče nebyl schopný prostě v tom stunu Necro Martina zabít a ten pak využil toho obrovského damage, když prostě měl ty 3-4 itemy, full damage, full attack speed a prostě rozsekal tam Kennena 1v1, v tu chvíli už bral ten inhibitor na botu a samozřejmě ten zbytek týmu byl celý postavený prostě okolo toho Koumava, že tam přišel vlastně zase jeden ten bodyslam do ultimátka do Gragase a hlavně ten perfect, která byla trefena od Tarkyho. Takže vlastně už byl jakoby na místě Kog'Maw, a nebo tak těžký na to navázat právě od Savura s tím Gragasem. Takže nakonec se ukázalo, že prostě ten Bard se tam hodil do toho, aby forsoval případně ty flashe od Kog'Mawa a pak ve chvíli, kdy prostě Kog'Maw byl jednou trefený, tak i přes ty štíty ho prostě neudrží naživu. Když soupeřící tým přesně ví, kde se ten Kog'Maw bude nacházet a prostě ho tam lokne všim tím crowd controlem a tím damagem, který má. Tak, děcka, bude hrát Pavel. Víme, že na to čekáte, nebojte. Ondřej, pro ty z vás. Ty budeš hrát? Abych nakrájel. Samozřejmě pro ty z vás, kteří s námi sledujete celý den a baví vás se sport, děkujeme moc, že sledujete s námi dnešní stream MSI Masters Cupu. Pro všechny ostatní, kteří přišli pro Pavla, tak bude hrát teď. Předtím ale samozřejmě rozhovor zase s někým z týmu Inside Games. Za malou chvíli dejme vám krátkou reklamní pauzu. Potom si poslechneme jednoho z hráčů z Inside Games a pak už se vrhneme na zápas mezi týmy Play with Soul a Revital Gaming. Naviděnou.